začátky, kdy mluvila na, na balíčák, ten Berkama a takhle. Byly tu různé metamorfózy oček a takové věci. A potom jsme se, ona potom přišla na zkoušku vypadnění v Bratislavě. A jsme se odloučili, dlouho jsem nevěděl, co dělá a tak. A v nedávné době, což je tak zhruba před půl rokem nebo takhle, my se nějak zase shledali a viděl jsem její obrazy, co udělala od té doby a pro mě to, jakože, na mě to začalo jako působit šokantně, jakože jsem si říkal, jakože dohá je, jako co ta Veronika, jakože když jsem si to spojil s těmi zmuchlanými balíčáky, jako kam až to přešlo, jako jsem si říkal, jako dobrý prostě, jakože Veronika to prostě jako válí, jakože to tam prostě jako má to tam a prostě je v tom určitým způsobem, je důležité prostě zmiňovat ty šperky, pro samotnou Veroniku, jako ona říká, je to jakože důležité ten přístup v práci určitě v tom. Byl jsem svědkem toho, jak vyřezávat ty šablony, je to skutečně jakože časově náročné, hrozně namáhavé a takhle. Takže to je určitě je to propojené i s těmi méry, přístup k té práci jako takové. A to je jakože ten největší základ z toho, že Veronika je prostě jakože hrozně pracovitá a svědomitá v tom, nic se nesnaží obalhávat. Třeba pro mě, jako dneska nový obraz jsem dělal, to tady tento, který jsem dělal dneska poprvé, který trval prýže 3 měsíce nebo dlouho, který je vlastně víceméně grafikou, obrazem, je to taková klimtovina, taky trochu. Ale prostě jakože neuvěřitelně titerná práce, takže jakože já jedním směrem jakože udivuju to, jak ona se dokáže soustředěně na tom pracovat a neuhýbá z toho a prostě jede si za tím. Takže prostě pro mě, co se týká Veroničích prací, je nejdůležitější to, že se toho nebojí a na druhou stranu prostě jede se za tím a lenost ji není nepřítelem, protože lenost jako nezná. Jako co se týče že vytvarné práce jako takové. Takže já bych, pro mě nejdůležitější odkaz jejich obrazu je ten, že mě hrozně zajímá to, kde pokračovat jako dál, co z toho bude nebo takhle. A tady tohle obrazu to je tuším 09, tady toto, a tady tohle je 2010 předručený. Takže já si říkám, že máme se na co těšit s tím, že sama Veronika říká, že chci jít do ještě větších formátů, než jsou ty, chci jít do dvoumetrových a takhle tímto způsobem výborně. Takže já se budu hrozně těšit a jak to dopadne, protože já si myslím, že to má šťávu a takhle a to určitě odměne i čudovským ateliérem, kde Veronika byla na stáži. A je tam určitě, jak už se zmiňovala, důležitá ta propojenost s tím šperkem, které tady sice jako vystaveny nejsou, ale pokládal jsem to za důležité to zmínit, protože je to různě jako propojené a takhle. A škoda, že neznáte její jiné obrazy, které třeba nemluví osobně, skočí mi do toho, jestli to tak není, že je pro tebe jakože hrozně důležité ta hra s nějakým časem nebo s něčím takovým, jak se dělá to rodinné album nebo tyhle věci. No ale jakože ten čas tam taky hraje nějakou roli a možná je to i dáno, jakože souvisí to s tím, kolik času strávíš na tím, že se to propojí obsahově vlastně. Jakože pro mě je to i ten koncept v tom, že to, jak je ten obraz zpracený sám po sobě, že to není, že za 2 dny nebo takhle, ale že je to vlastně propojené i s tou obsahovou složkou, která s tím jakože nutně souvisí. Takže já si myslím, že jako dobrý a já se těším, jakože dál, co s tím vyplyne. Takže já si myslím, že vystávám, že by tím to jakože zahájená, bylo to velmi neformální a takhle to velmi nevadí. A takže já si myslím, že obrazy jsou fajn a těšíme se, co s tím vznikne dál. To je celé z mé strany.